manželko, fíži. Šikézní, co? V tom se budeš manželkovi líbit. To bude Viktorínek koukat. To bude. Zajímavé. Ještě se mě nepodařil nehnutý obrázek. Co pak pořád dělá Viktorínek? O, Viktorínek od té doby, co byl jmenován tím auskultantem, se náramně změnil. Dřív přece stropil nějaký ten žert, ale teď provádí jen samé moudré a vážné věci. Číslo 124. Vyvolací cena 30 korun. 31, 32, 3, 34, 35, 6, 7, 8, 39, poprvé, po druhé. Číslo 125. Vyvolací cena 60 korun. 30 zlatých. 61, 2, 3, 4, 5, 6, 67, poprvé, 67, po druhé. Číslo 126. Vyvolací cena 100 zlatých. 200 korun. 200, 5, 10, 15, 220 tady vpředu, 225 tam vzadu. Poprvé, po druhé. Číslo 127. Vyvolací cena 35 korun. 35, 6, 7, 8, 9, 40, Emane. 41, 41, 42, 3, 4, 5, 45, poprvé, po druhé, 45, po třetí. Konec pro dnešek. Okamžik, pašnosti. Co si přejete? Neráčeji odcházet. Já nemám čas, obrejte se na někoho jiného. Nedělaj mi obtíže. Proč mne chápete za ruku? Ten muž mě docela bezdůvodně uchopil za ruku. Prosím, jdou se mnou. No a teď mě dokonce přemlouvá, a nejenom to. Pane, já jsem svobodný člověk, tím nechci zapírat svou manželku, ale vy nemáte právo mnou posunovat. Vždyť je to ve vašem vlastním zájmu. Ne, vlastním zájmu. To je poprvé, co se úřad tak o mě stará. Ještě kousíček vašnosti. Pane, jak se jmenete? Já si vás budu stěžovat. Pane. Tady je pán s číslem 127. 45 korun a procenta to je 50 korun, pane. Pak peníze od vás nevezmu, pánové. Snad nějakou maličkost, ale tohle ne. Vy nám zaplatíte 50 korun. Podívejte se, pane, nepokoušejte se vtipkovat po úřední hodinách. Věnujte svůj volný čas třeba diabolu, ale nezdržujte spoluobčany. Nazhledanou. Poslyšte, zaplaťte 50 korun. Poslyšte za co? Přijal jste dražební lístek a tím i závazek. Vydržil jste pravoplatně číslo 127, to je prosím... Jedny dělení parohy v rozpětí 100 čísel, upravené k zavěšení a opatřené nápisem Dík té zasloužené ráně nebudeš už plašit laně.